se všichni ženou od té vody dovnitř. Takže teplota vody 2 jste říkali, jo? Kolik? No. Have you ever taken a cold shower? Well, imagine that cold shower, and maybe you are on the way to understanding the sensation you feel from immersing yourself in icy cold water. An animal-like grunt. Not surprising, as this meeting with nature is enough to remind even the strongest of men that we are not the most powerful force on this earth. Swimming in icy cold water is slightly unnatural for a human being, seeing as we are warm-blooded land mammals unsuited to living in water. We are the most adaptable species on the earth, but can we overcome the powerful force that is cold water? Here in Prague, this modern-day winter swimming and cold water hardening has been organised in some way for around 80 years. In the 1920s, Prague goldsmith Alfred Nikodem recognised that many people were falling through the ice while skating. So his inception of winter swimming was connected to life-saving and winter safety. He regularly swam publicly, including every Christmas, when he swam across the Vltava River, watched by large crowds. And the tradition is carried on today, with the event in its 62nd year, under the name Memorial of Alfred Nikodem. Vítám vás při 63. ročníku Memorial Alfreda Nikodema. Letos máme 60 let od smrti Alfreda. Viděli jste tam všichni bystu, kterou děkuji neznámému vojnovi za tip na aukro. Vydražili jsme tratě. Tady je špička ostrova. Zelená je první bojka, pozor, je velký proud, to znamená, relativně velký proud. Byly tam předloni nějaký problémy. Letos tam bude s dalekohledem a s videokamerou bojková rozhodčí, která bude zaznamenávat diskvalifikace. Takže nutno obeplavat první bojku, stejně tak jako všechny ostatní po pravé ruce. Cíl je společný pro všechny tratě, to znamená, je potřeba proplavat 2 bojkama, které jdou kolmo proti mostu. Tak přátelé, a zimní plavci z České republiky v čele s ředitelem soutěže, doktorem Tomášem Prokopem, přicházejí. The 750 meters is a difficult test given the conditions, but at the moment it is the 97-year-old Dr. Ladislav Nicek who has the crowd's full attention.
Tak, výborně, do vody. Luckily, he is only swimming for a minute, but that is a minute longer than many much younger people could withstand. Teplota vody 4 stupně, teplota vzduchu 3,5 stupně Celsia. První skupina, čísla 1 až 17, plus 29 a 53. Stáváte na hraně tady toho pontonu. Do vody! Půl minuty do startu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! The river is flowing quickly, so the swimmers must be vigilant to ensure that they don't swim past the first turnbull. Conditions are difficult today. There is a strong breeze and the sun is low and bright, meaning that for the last part of each circuit, the swimmers must swim directly into this harsh sunlight, which makes visibility almost zero. But it isn't all about racing. The 300 meters is just an exhibition without timing. Organizer Tomas swims here with his future wife Tania, who is also 6 months pregnant. Understandably, the media focus on the happy couple, united by cold water. This Christmas event might be in its 62nd year, but it isn't the only legacy left by Alfred Nikodem. The swimming club that he founded still exists after over 80 years. And today is the traditional New Year christening of winter swimmers, who are all enthusiastically taking their dose of cold water. Já myslím, že můžeme začít, aspoň stručně, pár novinek. S Táničkou máme svatbu, bude otužilecká, bude v Náchodě při závodu zimního plavání 16. ledna, tak kdo se tam s náma přijde smočit, srdečně zvaný všichni. To muset vysekat, ale. Tradičních cest otužilců, takže poprosím všechny nováčky. Tánička, Richard, Jakub, Jarda, Táničko, zlomba. Buď na ní milosrdnej. Tome, buď na ní milosrdnej. Jo, a ještě tady máme speciálního nováčka v bříšku. Angelika plave už celou podzimní sezónu. Angeliko, zlomba. To je kruťas, co? Pojď, Mirku. Tak Mirku, ať ti to plave zlom vás. Cold water, shock enough for a wake-up call, a fresh start, a new year. Since the time of ancient Greece, cold water has been much revered. It was Hippocrates, the so-called father of modern medicine, who advocated the use of cold water as a cure for many ailments. The Finnish tradition of sauna also involves dipping in cold water. And in the 19th century, here in the Czech Republic, it was Vincenz Przesnitz, the founder of modern hydrotherapy, who became much admired Europe-wide for his treatments, including the use of cold water. Ono vlastně je to trošku nepřirozený, ten pobyt v té studené vodě.
Natrénovat se to nedá a pokaždý je to určitý šok pro to tělo. Takže tím se nabudí imunita a to tělo je schopné vlastně samo se bránit nějak. To, co se potlačuje antibiotikama, že ta imunita se vlastně vynuluje, tak tady tou takovou přírodní cestou člověk zase získává zpátky. Já teda vím jednu věc i ze své zkušenosti, že otužilec může dostat chřipku, jako každý jiný, ale zatímco některý lidi si léčí třeba týden, 14 dní, tak jsme za 3 dny jsme fit. The evidence that we can actually see in the winter swimmers of today is an improved immune system. They suffer fewer colds and flu-like illnesses, and if they do, symptoms are usually mild. This could be attributed to the fact that cold water is a stressor to the body and activates the immune system as if the body is under attack. Another obvious benefit is improved circulation, as the heart has first to pump blood to the core and then back to the rest of the body after exiting the cold water. All this is hard work, and in icy cold water below 4 degrees Celsius, the body can burn up to 400 calories per minute. Perhaps what makes this activity immediately enjoyable and gratifying is the release of endorphins a short time after leaving the water. A true natural high. Zdraví tělo, zdravý duch. Na zimním plavání mě baví především to, že je to právě v řece, v přírodě, že si člověk může zaplavat při západu slunce krásně, nikdo ho neruší, žádná klorovaná voda hnusná. The first task before any training session is to assess the conditions, essential in the ongoing encounter with nature that is winter swimming. Celý 1, 3,2. Měří se to na 3 místech, jo? Tak hlavně tady u toho sportu jde o postupnost. Prostě začít pomalu, nepřehánět nic, protože to člověk může akorát odstonat. Nejlepší je začít v létě, kdy ta voda je nejteplejší, kdy má třeba 18-20 stupňů ta Vltava. No a pak postupně chodit každý týden a ta voda se začne ochlazovat a tělo si začne na to zvykat. No. Takže ta otužilost už tak za měsíc, za 2 už může být dobrá. Takže teď měříme proud. A to tak, že hodíme klacek do vody a stopneme, kolik uplave za minutu. The official way to measure the velocity of water in a river is by volume in cubic meters per second. But a more practical and relevant way for a winter swimmer involves a stopwatch and a stick. Tak. A teď to odkrkujeme. Primitive it might be, but the results are a reliable guide. 20 metrů. 20 metrů to teče za minutu.
Dneska se chystám plavat nějakých 200, 300, 400 metrů, podle toho, jak se mi to bude zdát. Viděl jsem, že ve vodě jsou kryje, proti ním se plave špatně, protože když je člověk nabere obličem, tak to celkem je nepříjemné. Caps and earplugs are important for winter swimmers, as the high thermal conductivity of water takes heat away from the body 32 times faster than air of the same temperature. And it is the head where most heat is lost. Some prefer a traditional rubber cap, even using two, whereas others prefer a thicker neoprene diver's cap. In the extensive rules of winter swimming, neoprene is banned, apart from the all-important cap. Entering cold water is a shock for the body and leads to hyperventilating. This continues to happen, but with experience, winter swimmers get used to it. Then it is the heart that is under pressure, as it frantically pumps blood to the all-important core. The human body is a clever machine, and this blood comes from the non-essential extremities, including the hands and feet. Once the water gets down to 4 degrees Celsius, it produces a burning-like sensation on the skin. Once the water gets down to 2 degrees Celsius, it takes less than a minute to lose feeling in the extremities. Vždycky, když vyjdu z vody, mám osvědčenou techniku na zahřátí proběhnout se 2-3 kilometry. Mám to radši třeba než zahřívání se u kamen, protože tam většinou se do stresu a když namísto toho se rozběhnu, tak při tom pohybu tělo nemá tendenci se třást, takže to je takové pro mě příjemnější, než se zahřívat někde v teple u kamen. A tak se zeptám vás, pane Tomáši Prokope, berete si dobrovolně za manželku zde přítomnou nevěstu paní Tatianu Guzioty? Ano! Já vám děkuji a zeptám se i vás, paní Tatiano Guzioty, berete si dobrovolně za manžela zde přítomného ženícha pana Tomáše Prokopa? Ano! Děkuji i vám. The wedding may have taken all the attention, but today, the 750-metre race will be one of the most difficult of the season. 750 metres in still water with a temperature of just 1.5 degrees Celsius. The extremities are numb within a minute in this icy water. 3 difficult circuits ahead, and when they reach the end of the first, they have to be strong in the knowledge that there are 2 more to go. This is the most psychologically difficult part, as by the end of the second circuit they tell themselves just 1 more to go. After spotting the finish buoy, it seems to take forever to reach it. For some of the swimmers, they are close to the 22-minute time limit. It's been tough, but that's winter swimming. No pain, no gain. To je žrádílko. Někdo třeba u toho otuželeckého plavání zvažuje, jestli vlastně to závodění k tomu patří. Jestli prostě není lepší ten, kdo v té vodě vydrží nejdýl, v té studený, a ne ten, kdo uplave nejrychleji nějakou trasu.
Ale já se domnívám, že právě to, že závodíme, nás taky vede k tomu, že nejenom, že plaveme, ale snažíme se udržovat si fyzičku, kondici, že teda si po zaplavání hodně z nás chodí si zaběhat, máme tady čínky, trenažér, veslařský, čili vlastně se chceme udržovat v té kondici tak, aby jsme nejenom vydrželi dlouho ve studené vodě, ale aby jsme taky něco uplavali. To, že závodíme, nám dává nějakou motivaci být lepší. What's the temperature of the water today? Officially 2.7 degrees Celsius. Nature is nature, so we get whatever temperature we get. The water doesn't get much colder, to about 1 degree, which is pretty cold. Anything below 4 degrees is icy water. Anything below 4 degrees is extreme. Nerves play a part in all sports, but perhaps more so with winter swimming due to its unique effect on the senses. Plave taková malá krá, plave ku podivu proti proudu. Tady. A musíš je sem dávat. Možná, že vám to dá odpory. How do you feel? Tohle je nejhorší, to nemůžeme mluvit vůbec. Good. Dej mi ruku. Ajde, číslo. Díky, Jášek. 26. The build-up is one thing, the swim another, and the aftermath something else completely. Shivering starts some 10 minutes later as the shock wears off and the body starts to rewarm itself. Mám ještě jeden celý barel. Summertime brings milder conditions and a water temperature of 18 degrees Celsius. Still cool enough for many people and ideal for a beginner to winter swimming. Another winter begins, and with it the challenge that is winter swimming also starts again, proving that if we can't completely overcome the power of cold water,
he can certainly learn to withstand it. Na zimním plavání mě baví všechno, krom toho vlezení do vody a to po plavání, jinak všechno. Zahřívání, příprava, v té vodě tam je to takový, to, ale jinak mě baví úplně všechno. Vlez do zimní vody je úsilí, je boj, ale přináší mi to obrovský uspokojení. No pain, no gain, což znamená, není bolest, není zisk. Ono v podstatě je to jednoduchý. Člověk má takový sklon pohodlnosti a tady vlastně člověk se musí trošku přemáhat a odolat jako té vlastní pohodlnosti a překonávat vlastně sám sebe.